Zdravím vás, přátelé, vás v rámci svého cestovatelského blogu zdravím. Zastavil jsem na poslední benzínce před rakouskýma hranicema, jsem v Itálii. Je to Tarvízio, pro ty z vás, kteří tu nemůžou být, tak dobře vám tak. A podívejte, jak to tu vypadá. Vypadá to tu úžasně, lidi, mějte se a čus.